Jsou nástroje, které zpívat vlastně vůbec neumějí, ale v podání Frankyho Žernova doslova a do písmene zpívají. Jeho první CD a DVD s názvem Zpívající saxofon a druhé CD a DVD s vše napovídajícím názvem Memory, kde Franky vytvořil ve světové premiéře unikátní dvojici s houslovou virtuózkou Lenkou Ambrožovou, si můžete objednat samostatně každé za 333 korun a nebo pokud se nám dovoláte po tomto šlágr nákupu nejpozději do 30 minut, dostanete obě dvě alba najednou za mimořádnou cenu 555 korun. Že to nemá chybu? To opravdu nemá. Stačí jen zavolat.